Hezkou sobotu, tak možná jste slyšeli před chvilkou zvuk z televize. Já tady ležím, odpočívám a byla jsem ráno cvičit v posilovně. Jsem se najedla a jdu sázet, koupila jsem si macešky a pelargonie, muškáty, takový nějaký plnokvětý růžový, já vím, že je brzo, ale já už to zasadím. A vždycky já ten film vidím už po několikáté. Vyšší princip, vždycky je to tak dojemný. Pan Kostka plus vlastně Brejchová. A říkám si, to by měli vidět všichni mladí a všichni, co někdy zapomenou na tu historii a aby se neopakovala, ale v jiné podobě. Tak jdu to zasadit, ukážu vám a zítra pro vás mám video, nahraju video. Jednak s make-upem, jednak s novýma šatama. Něco o stravování a o výsledcích z krve. A ukážu vám nějaké cvičení a ukážu vám nějaké jídlo, které teď fotím a dávám na seznam, abych to mohla skonzultovat s pánem, o kterém jsem vám už jednou mluvila, takže to si povíme zítra. Tak jo, mějte se hezky. Tak jelikož vysvětlo slunko, tak tady Spiněček leští auto a zítra pojede na hory. Vypadá jak šáša. Já dám to tam. A já jdu sázet. Tady moje truhlíky. Tak, tady jsou takovýhle pěkný modrý dopředu a tady mám ty muškáty. Tak jdem na to, no. Tak máme zasazeno, tady pán zuří. Zuří. Protože ho nezajímají kytky, narve mi to, tady máme garáž. 100 metrů čtverečník a já nemám kam dát kytičky. Prostě, pochopíte to? Já nemám kam dát kytky, protože pán má celou garáž tady pro sebe. Kdyby se slíp učila, že? Tak jsi mohla... Tak ptáci zpívají, beránek bečí, takže už to tady máme všechno postříhala. Tady ty levandule, nevím, jestli... Já jsem to sice stříhala už na podzim, ale asi to moc leží, no, ale už asi s tím nic nenadělám. Růžičky jsem postříhala a tady jsem se zasadila pěkně. Takhle, hezky, ty macešky, ale zůstal mi tam jeden dřez z podzima, ten mi přežil v garáži, tak jsem ho dala mezi to, no tak nevím, jak to bude vypadat, jestli se zvětí, ale každopádně už mám zasazeno. Tak doufám, že nepřijdou mrazí. Nemuseli by už. Ne. A týdnu jsme už konečně ostříhali ty trávy. Je to čaj z bazalky posvátné. A je to prej bylina, která je velmi vhodná pro naše nadledvinky, které vlastně přejímají potom funkci údajně, když skončí naše vaječníky a my už nemenstruujeme a vlastně jsme po přechodu, tak bazalka posvátná je blahodárná pro naše nadledvinky, které produkují hormony a když je budeme mít v pohodě, tak nebude se nám vyplavovat kortizol a budeme v klidu, tak si jdu vařit šálek bazalky posvátné. Tak jo, hezký večer sobotní, mějte se krásně a zítra zase s vámi naviděnou, popovídáme si něco o jídle, o cvičení a něco vám tady nafilmuju a nastříhám. Krásné odpoledne, nedělní odpoledne, já vás moc zdravím. Nahrávala i včera pro vás, takže budete to mít tady takový kousky, budou pokračovat vlastně ve videu, to znamená, že teď je neděle a potom budete mít sobotu a pak ještě pátek. Ale mám tady pro vás jako víc informací. Dneska to nebude o make-upu, dneska to nebude ani moc o
oblečení, i když vám tady ukážu taky jeden rychlej make-up a šaty, které jsem si koupila, protože příští týden v pátek odlítáme s manželem místo lyží, tak letíme do tepla. Ale kam, to si nechám pro vás až na příští týden, abych vám mohla potom udělat nějaký video. A mám pro vás trošku informaci a trošku vysvětlení toho zase něco o mém jezení, o mých jídlech. A jak jsem už několikrát předesílala, tak jsem si konečně nechala udělat kompletní vyšetření krve, takovýhle elaborát. Má to dvě stránky. Protože jednak jsem chtěla vědět po těch 4 letech, kdo je novej a sleduje mě, tak já 4 roky se snažím jíst ne striktní low carb, ale v zásadě jsem vyřadila z potravy průmyslově zpracované potraviny a hlavně nejím mouku, výrobky z mouky, to znamená, že těstoviny z mouky, chleba, ani sacharidy jako rýži, pohanku, luštěniny, takovýhle věci nejím, protože, jak jsem už několikrát vysvětlovala, za svůj život jsem nebyla nikdy hubená, měla jsem nadváhu. Ta nadváha se dostala před těma 4 rokama až na skoro 100 kilo. To vám tady ukazuju na fotkách znova. Trošku tu transformaci, když jsem měla skoro 100 kilo a pak ta fotka vedle toho je asi po roce nebo po dvou, kdy jsem zhodila nějakých 17, 19, já už si to teda přesně nepamatuju, kilo. A vlastně ty 4 roky, teď to jsou 3, a já si to pletu, já nevím, jestli jsem začala 2,20, jo, 2,20 určitě, jak byl covid. 2,20, takže jsem začala 2,20, takže 4 roky. A v zásadě do toho minulého roku jsem se toho držela celkem striktně, to znamená, že striktně ve smyslu, že jsem si skutečně nedala chleba nikde, nedala jsem si těstoviny, neujídala jsem odpoledne, najedla jsem se a pak už jsem si vyčistila zuby a měla jsem třeba jenom čaj. Což bych teďka mohla říct, že jsem to trošku porušila. A proč o tom chci mluvit právě? Protože cítím, že dostat do toho stavu, kdy jsem neměla takzvanou záklopku. To znamená, že jednak mi začaly bolet na podzim ty nohy, ale to jsme si už minule vysvětlili, že začala trošku u mě, nebo ne začala, ale mám vlastně artrózu 3. stupně v kolenách a snažila jsem se od toho covidu de facto chodit jednak cvičit do posilovny s činkama, ale nebylo to tak, že bych prostě trénovala poctivě až každý týden 3x třeba, to jsem vlastně dělala do té doby, než jsem odjela na Maltu. A když jsem se vrátila, tak jste už slyšeli taky v mých videích, že jsem měla problém s tím člověkem, který se mnou cvičil, aby mě hlídal ty záda. A chodím cvičit vlastně s jiným pánem a cvičím, tady vám dávám video krátký, nebo tady teďka chvilku bude video. Cvičíme spirální stabilizaci plus mě pořád rovná. Snažím se cvičit vlastně střed těla a upevňovat jako kdyby pánevní dno. Takže chodím jednou týdně s ním. V pondělí chodím na rehabilitační jogu. Ve středu chodím tady s pánem cvičit a v pátek chodím s fyzioterapeutkou. Snažíme se taky zase stabilizovat a zase trošku z té metody profesora Koláře, abych měla jako kdyby vnitřní sílu, vnitřně vypracovaný ten vnitřní stav toho těla, ty svaly v pánevním dnu. No a na základě toho, protože mě prostě ty nohy bolely, tak jsem už jsem o tom mluvila několikrát, že bych ráda věděla, jak vlastně na tom jsou, co se týče rozboru krve, jestli mám všechny hormony v pořádku, hormony, všechny minerály, všechno to, co bych měla mít, abych byla de facto zdravá, jak vnitřně, tak zvenku. Já už jsem o tom mluvila několikrát i ve videích. Já, když jsem začala tuto moji cestu, tak jsem potřebovala prostě vědět spoustu informací jednak o přerušovaných půstech a jednak o
low carb stravování, jaký to má benefity, jaký to je, proč je to vhodný, proč mě to oslovilo, proč mě to přesvědčilo o tom, že prostě mám zkusit tady to, protože primárně to nebylo kvůli tomu, abych zubla, což jsem si samozřejmě přála, ale bylo to hlavně kvůli tomu, abych prostě byla zdravá. To znamená, jak jsem říkala, v té době jsem řešila rakovinu tlustého střeva mýho tatínka, nádor nebo rakovinu mé dcery prso a začala jsem mít si vnímat a začala jsem si číst ohledně přerušovaných půstů, jaký to má benefity, blablabla. A prosím vás, kdo vůbec nechce přemýšlet jako kdyby nad touhle stravou, tak to klidně to video vypněte, protože každý na to má prostě svůj názor. Nezhodnou se na tom lékaři, nezhodne se na tom spousta lidí, kteří jsou třeba vegetariáni, kteří má naopak jí zase luštěniny, nejí tolik maso. Takže každý si v tom musí najít nějakou svou cestu nebo pravdu, nicméně, ale já jsem poslouchala a byla jsem pořád jsem na facebookové stránce, myslím, že Low Carb, kterou založil a vede prostě Petr Števko. To je člověk, mladý muž, který cvičí, žil několikrát, myslím, že ve Skotsku. A mám pocit, že opravdu je jeden z mála, který rozumí prostě i přesně všem ukazatelům, který jsou v té krvi, co to značí, co to ukazuje. Takže jenom bych vám chtěla právě říct výsledky. Výsledky, byla jsem i obvodní lékařky po 2 letech na preventivní prohlídce. Takže nemám vysoký tlak, nemám glykemii vysokou, mám mírně zvýšený jako kdyby hodnoty, kterých je víc, nejenom jeden cholesterol, ale všechny dohromady, 3, 4 nebo 5 snad ukazatelů, který se hodnotí v této fázi, jestli máte HDL, HED a LDL, triglyceroly, apolipoprotein B. Tady tyhle ty všechny hodnoty potom ukazují na ten lipidový základ nebo to zatížení lipidový, to znamená tukový uvnitř, jednak vlastně cév a všeho možného. Takže v zásadě mám všechno v pořádku, nemám tam žádný extrémní výkyv. Jediný výkyv, který tam je při hodnotě, mám pocit, štítné žlázy, ale ten mi pravděpodobně způsobil teďka v téhle fázi, já jsem jedla biotín, protože mám pocit, že nemám úplně v pořádku nehty. Na to ještě musím se zeptat Petra, co to značí, nebo jestli je to otázka toho, že já jsem prostě nikdy si tak extrémně nemalovala nehty lakem jako teď poslední třeba půl rok, kdy jsem já byla na Maltě, kdy jsem nahrávala videa a chtěla jsem, aby ty prsty nebo ty nehty vypadaly hezky. Takže neustále lak, neustále odlakovač a trošku se mi jako kdyby třepí, nejsou úplně v dobré konci, jsou takový křehčí, takže to ještě s ním budu chtít probrat. A se tady dívám, co ještě, a testosteron, který bych mohla mít ještě vyšší. A testosteron je ukázka toho, na základě, jak hodně toho testosteronu máte, to znamená, jak máte vysvalenou a svalnatou de facto kostru nebo svaly. Což samozřejmě v našem věku po menopauze je velmi důležitý mít svaly, protože jednak stářím, jednak tím, že po menopauze se nám moc svaly netvoří prostě a je potřeba ty svaly jak kdyby ne, že doplňovat, to ne, ale vycvičit. Jiná forma prostě neexistuje, takže proto ještě jsem si přidala a v sobotu chodím, nebo budu chodit zase tak, jak jsme chodili předtím. Víte, že jsem dávala videa vždycky i po sobotním cvičení v posilovně, tak si ještě přidám posilování opravdu s činkama a s váhou. Je to velmi důležitý pro hustotu kostí a vlastně nic jiného nám nepomůže, než prostě mít trošku větší množství toho testosteronu cvičením. Potom vlastně
ukazatele, já tomu úplně tak přesně nerozumím, je toho hodně. Co jsme s tím Petrem vlastně na konzultaci hodinové probrali, to znamená, jestli dobře mě funguje právě ten cholesterol tak, aby se měla větší množství omega 3 nebo omega 6 v těle nebo v těch cévách. Takže ještě jsem vlastně doplnila teďka znova, protože jsem to jedla celý ty 3 roky předtím. A nějak teďka možná po té Maltě jsem to nějak vynechala. Omega 3 prostě streští, buď streštích jater, nebo já tady mám z mořských řas. Takže aby jsme měli de facto vlastně v těle větší množství těch omega 3, které jsou velmi důležité jednak na podporu mozku, podporu přemýšlení, podporu buněk. Mám velmi dobrý výsledky, jako tady nějaký ten výsledek, který nám ukazuje, zda nám dobře fungují játra, to jednak zda nám vlastně buňky se sami opravujou, nenabalují na sebe nějaký plak nebo nějaký buňky ostatní, které by mohly třeba způsobovat rakovinový bujení. A je toho prostě hromadou, je toho hodně. Mám hodně vitaminu D zbytečně, protože já jsem ten vitamin D a C-čko brala celý rok, takže jsme se dohodli, že vitamin D teď už na jaře vlastně vypustí. A možná stačilo by, až bych přijela, pokud pojedu na Maltu, tak stačilo by asi, až kdybych ho zařadila zase až vlastně na podzim nebo v zimě. Mluvím o tom proto, protože spousta z vás trošku pochybovala o tom, jestli jím dobře nebo špatně, jestli prostě je špatný jíst víc tuky a maso než sacharidy, že potřebujeme. Já nevím, jestli jste někdo, kdo máte povědomí o metabolickém zdraví, to znamená, velmi často se teď skloňuje vlastně metabolická flexibilita. U nás v Česku asi to není úplně ještě tak známý, ale venku se o tom hodně mluví i v povědecké stránce, nebo chceme. Čím jsme starší, nebo i to je jedno, jestli mladý, starý, tak tím, že jsme celých 20-40 let byli živený víceméně velkým množstvím sacharidů a víte, že sacharidy prostě mají vyšší glykemický index, dochází k vyplavování inzulínu. Ono je to strašně složitý, já to taky neumím úplně, nejsem odborník, nejsem chemik, nejsem biochemik, nejsem doktorka, nicméně, ale ty výzkumy, prostě, které teď proběhly, víte, že půl planety prostě jsme obézní. Není to otázka jenom toho, co jíme ve smyslu, jestli hodně nebo málo, nebo sacharid. Je to vlastně vším, že jsou to hormony, které jsou ve vodě. Prostě jako kdyby to vo vzduší není úplně čistý, to, co jíme, není úplně čistý, nicméně, ale co pro sebe můžeme udělat, tak je to, že se vyvarujeme právě tady těch průmyslově zpracovaných věcí, že se vyvarujeme cukru, jako kdyby takového rafinovaného, který nám jde na tloučku, jde nám na břicho. A vlastně tady ta metabolická flexibilita je teď to nejdůležitější, co by jsme měli jako nastolit ve svým zdraví, protože vlastně tím je vyrovnaná spotřeba, já to řeknu úplně laicky, vyrovnaná spotřeba jak sacharidů, tak tuků v těle. To znamená, že na tu metabolickou flexibilitu se musí člověk připravit, to znamená, musí být schopen jednak vyloučit tyhle sacharidy, jednak vydržet třeba v tom přerušovaném půstu, nemůže mít takový ty vlčí hlady, to znamená, najednou potřebujete si tak něco sladkého, nevydržíte ani 5 hodin, 3 hodiny bez jídla. Takže ten můj proces low carb, bobej, jak když bych to nazvala, byl taková cesta k tomu, jak nastolit právě tu metabolickou flexibilitu. A kdy vlastně, samozřejmě, že se nebudu cpát teď najednou tím, že budu moct si dát chleba, mouku, budu moct si dát bílou mouku, a vrátím se k tomu jezení, tak jak jsem jedla předtím, kdy jsem to už několikrát zmiňovala, že jsem s prominutím jako žrala a přežírala se.
Včera jsem to konzultovala s našima, že jsme se o tom vlastně bavili, že od malinka jsem milovala jídlo. Prostě vždycky jsem u babičky do sebe s prominutím seprala to, co se dalo, jestli to bylo maso, jestli to bylo maso, králík, zelí, knedlíky, polívka, potom kafe nebo čaj a buchty. Tak prostě hodně moc to záleželo na tom, v jakém stavu budu mít potom vlastně, jako kdyby později to moje tělo a jak mi bude fungovat, že jo. To znamená, spousta z nás tím, že takhle jíme pětkrát denně, hodněkrát, tak se nám rozhodí de facto ten metabolismus natolik, že ty buňky potom nereagují na inzulín. Inzulín neumí zpracovávat tady to množství energie, dává to do tuku, lidi tloustnou, ženský po 50 i chlapi prostě začnou mít břicha velký a je to z mýho pohledu, já to nikomu nevnucuji, já tomu tak věřím, je to opravdu záležitost jídla a skladby jídla. Takže to jsem vám jenom chtěla říct. Já vám tady ukážu, protože já pro pana Petra jsem teďka vlastně od středy nebo od kdy musela nahrávat a fotit veškerý jídlo, to znamená i co jím za celý den a kolik toho sním. Jste viděli, jaký porce a co jsem vlastně jedla. V pátek jsem držela, ze čtvrtka na pátek jsem držela de facto půst 24 hodin, to znamená ve čtvrtek jsem odpoledne jedla poslední a v pátek jsem potom jedla až ve tři další jídlo. A je to z toho důvodu a chtěla jsem speciálně to začít zase. A chtěla jsem speciálně to takhle zase začít z toho důvodu, že manžel, začala jsem být trošku jako rozežraná. Já to říkám škaredě, ale opravdu přestala jsem mít takovou tu záklopku, kterou jsem celou tu dobu měla. To znamená, jestli si někdo myslí, že herečky, modelky, takový ty, jako může se stát, že je někdo prostě primárně hubenej, od vždycky, má to, ten metabolismus dobře funguje, může sníst, jak oni říkají, co chtějí, co chce a nepřibírají. Já tomu prostě nevěřím. Po 50 prostě musí člověk jíst střídmě, tady z boku svítí slunko a tady mám ještě puštěný, protože jinak je tady tma, tak možná to tady bude házet trošku jiný efekty světelný. Ale já tomu úplně nevěřím, že by po 50 člověk mohl jíst, jako myslím tím, všechno, že sladký, slaný, hodně porcí, bez toho, aniž by se hýbal, nevěřím tomu. A takže jsem začala zase takový to, jakože jsem se najedla, pak jsem chystala třeba v oběd, protože většinou můj muž nejí nikdy se mnou, protože nebo málo kdy se stane, že je doma tak, abych jsme se najedli mimo víkendu stejně. A třeba jsem chystala něco, nebo přišel mu chleba, já jsem to dávala do mrazáku, po plácích i tak kupuju prostě chleba, který je z klasického kvásku, nekupuju žádnej prostě tady koupenej. Ale i tak jsem si párkrát vzala a pak jsem si zase loupla něco a koupil šlehačku s jahodama a dala jsem si s ním a cítím to, že zase musím zastavit tady to pojídání, najíst se dostatečně tak, jak by to mělo být, možná i zařadit nějaké sacharidy, ale ty sacharidy si myslím, že budou ve formě zeleniny nebo nějakého ovoce, ale ne šlehačku. A tady tyhle ty věci, jakože ty úplně ty mléčné věci v téhleté low carb a plus na to zachování optimálních hodnot z té krve nejsou úplně fajn. Takže jsem potřebovala trošičku se zase zastavit, zorientovat, zase to nastavit na nějakou hranici a já prostě jsem člověk, který musí to mít trošku vědecky nastavený, vědět přesně co a jak. Nemám ráda chaos a snažím se většinu věcí, když dělat to dobře a neujíždět z té mé jako rutiny, tak jak to mám, je to i v tom cvičení, musím to mít vlastně v kalendáři. Ano, pondělí, středa, pátek mám cvičení, v sobotu a podle toho, jak se cítím, samozřejmě jsou dny, kdy jsem třeba nadmíru unavená, nebo je to ovlivněný i počasím,
tak si to samozřejmě odpustím třeba, ale zjistila jsem, že když přestanu cvičit, tak se cítím hůř prostě, nebo když se přestanu hýbat, kdy je třeba škaredě, nemůžu jít ven úplně šlapat třeba, a tak je člověk takovej víc ještě lenivej, i samozřejmě s tím jídlem, jako pokud si dám tady šlahačku a málem puknu, tak prostě tady pak odpoledne, ne že usínám, ale nechce se mi vůbec nic, takže jsem proto ráda, že jsem zase přešla do nějakého mezníku a my budeme mít ještě online prostě telefonát s panem Petrem Štefkem, kdy ještě probereme právě tu metabolickou flexibilitu. Jak na to, jak cyklovat jídlo a nějaký sacharidy, aby jsme, ne, když zubnu, ještě já se nebudu zlobit, protože když se podíváte, já tady schválně dám kousek videa v podprsence a v kalhotkách, je to samozřejmě daleko lepší, než to bylo, mohlo by to být o hodně horší, ale mohlo by to být taky o něco lepší ještě. Takže určitě bych se nezlobila, kdyby se mi podařilo tuk převrátit a přecvičit na sval. To je vlastně můj cíl. Blbý je teda, že příští týden letíme na tu dovolenou, kde je all inclusive, no tak uvidím právě, co mi Petr dovolí, nebo co mi řekne, co je možný zařazovat zase do toho jídla, ale budu se snažit ani tam to nepouštět na úzdu, protože minulý rok třeba na těch kapverdách, samozřejmě tam bylo sladký, byly tam takový ty krémy. Já jsem se schválně po těch, myslím si, že dvou letech zvážila. Od toho, co jsem zhubla, tak si myslím, že jsem přibrala nějaký 2-3 kila, což je za ty 3 roky asi minimum nicméně, ale mám strach, že to právě bude takový to plíživý, kdy je to jeden rok kilo, další rok je to kilo a pak to bude za pár let dalších 10 let, ale to já nechci. Protože chci se cítit dobře i co se týče energie, nejenom to, že jestli budu mít proporce, to na tom nezáleží, ale hlavně prostě se chci cítit dobře, fyzicky. Takže to je můj cíl a s Petrem máme teda domluvenou ještě konzultaci. Já samozřejmě vás o tom potom budu informovat. Řeknu vám, protože teď tady ty porce a to jídlo, které mám, nevím, jestli mám dobře nastavený, právě to potřebujeme probrat a řeknu vám, udělám další video potom o tom, jak by to mělo být, co bych mohla přidat, co bych musela ubrat, jak ty porce rozvrhnout, jestli to není moc a abych neměla hlad samozřejmě, nebo to víc nějak dávkovat. Takže určitě bych vám potom ještě udělala video. Takže tak. Tak já zase, aby to nebylo moc dlouhý to video, tak vám tady naskládám to jídlo, jsou tam vždycky, myslím, datum je tam u toho, a je tam vždycky snídaně, většinou je to ta omeleta vaječná a každý den jsem měla, jeden den jsem měla rybu, jeden den jsem měla hovězí steak, jeden den jsem měla tuňáka v něčem, jeden den jsem měla kuřecí s batátama a pekla jsem k tomu fenikl, dělala jsem žampiony s parmazánem, jeden den jsem, včera zrovna jsme měli rybu, k tomu jsem měla ten fenikl pečený s olivovým olejem, to mě poradila kamarádka, co bydlí v Itálii. Já jsem ten fenikl nikdy nedělala, jak jsem se tomu vyhýbala, nebo jsem neměla, asi nevěděla jsem jak. A ona mi poradila právě úplně luxusní, upeče se fenikl na plechu na 180, polije se to olivovým olejem, vytáhne, pak se to může namázat, tak možná 5,5 hodinky, on je takový dost tvrdý. Pak se to může opražit na másle, trošku nastrouhat parmazánu, je to velmi dobrá příloha. Včera tady byla dcera, tak si to pochválila, říkala, že to je moc dobrý. A žampiony k tomu a chřest. Takže snažím se, abych to měla pestrý. A tak, jak jsem vždycky vám tady říkala, že jím ten salát i s jabkem, i s ořechama, tak Petr jenom v rychlosti, když jsme se bavili o tom salátu a o té zeleně, tak určitě ne jabko do salátu, to má prostě pak trošku úplně jinou kalorickou hodnotu, takže to jsem nedávala, byl to jenom čistý salát, rajče, olivy, olivový olej, sůl, pepř a trošku balzamika.
tak vám to tady naskládám, ať víte, a uvidíme, jaký bude verdikt. Určitě vás o tom budu informovat. Takže mějte se moc krásně, hezký zbytek neděle. Já už jsem dopoledne teda pochodovala, tak jsem taková trošku ulondaná, protože tady svítí, je tady teplo. A já jsem byla dopoledne v práci, protože jsem potřebovala tam udělat dvě zákaznice, které sem jezdí zdaleka k rodičům, tak protože a jedna byla nemocná, takže jsem ji musela přeobjednávat a v týdnu by to bylo moc náročný, tak jsem dopoledne je zvládla a šla jsem se pak projít, stavila jsem se sestry na kafe, přišla jsem teď domů, byly 3 hodiny, udělala jsem si jídlo, nahrála jsem pro vás tady ten kousek videa a budu doma. Manžel odjel s chlapama, s takovou bandou na 3 dny na lyžovat. My jsme měli jet spolu, jak jsem vám říkala, ale nejedeme, vyměnili jsme to i vzhledem k těm mým nohám, tak jsme to vyměnili za to teplo, takže určitě vám dám vědět a něco nahraju, kde jsme, jak to tam vypadá a jak se máme. Tak jo, děkuju moc za sledování, děkuju moc za komentáře a mějte se moc hezky, už to jaro nám klepe úplně na dveře a je to příjemný, když svítí slunko, i když dneska teda bylo zmrazivo, ale vůbec to nevadilo, já jdu takhle blíž, tady jsem tak fakt jako osvícená strašně, to nevadí, tak se mějte krásně a uvidíme. Tak a já jsem tady vám jenom zase v rychlosti nahrála i make-up, který jsem dělala v pátek, než jsem šla do práce. Takže zase MAC samozřejmě pod oční stíny a zde tentokrát dělám zase make-up s Too Much L'Orealem. Myslím si, že tohle mám odstín 2VD. Takže zase zafixujeme beauty blenderem. Ten make-up už ode mě znáte, ten je výborný. Tohle jsou Infallible vlastně korektory, které jsou víc krycí, jsou víc krémový, takže musí se fakt opravdu dobře zapracovat. Já jsem chtěla použít tady ten, abyste viděli, jak dobře kreje. Kdo nemá vrásky, takže může zapracovat i tady ten, ale musí dobře problendovat pod oko. Tadyhle už je NARS Laguna bronzer, který je velmi příjemný, hezky se zapracovává a tvářenky od Reperes, krémové tvářenky, jedna je v té růžové, jedna v takové té broskvové barvě, já jsem rozmixovala obě dohromady a zapracujeme hezky na tu tvář nahoru nad bronzer. Ta tvářenka, když je tam v té podobě krémové a pak se ještě zapracuje pudrem a pak ještě se dá pudrová, vždycky to je takový, víc to drží, je to takový plastičtější. Takže když by to bylo moc, vezmete si beauty blender s tím make-upem a trošku to zase rozmísíte. Laura Mercier, pudr pod oční stíny, ten projasňovací, ten je velmi vhodný, je jemný, není vidět, nezalízá do vrásek, takže štětečkem jemně a pak ještě potom později prstama zatlačím, než zafixuju úplně pudrem, dejme tomu tím, co dávám potom na celý obličej nebo jemným jiným pudrem. Tak Age Perfect pudr 02 Light Medium, výborný pudr, kdo chce drogerkový pudr, tak musím říct, že bych řekla, že ten L'Oreal je ze všech těch pudrů drogerkových nejlepší. Já zde mám tady Guerlain Terracotta, to je takovej ten ještě jako bronzero pudr trošičku v té, jak bych to řekla, opálené formě, že to vypadá trošku jako víc opálená ta tvář. A Wet n Wild tady dávám vlastně tu tušku, kterou jsem ukazovala minule, takový to kopítko, jak já říkám, ale dělá se to s ním velmi dobře, protože udělá to takový efekt, jak když by stínem. A tohle je stará tvářenka od Bobby Brown v takové fialkové, růžovo-fialkové barvě, ale vidíte, že to není úplně růžovo-fialový. Je to, udělá to takový ten efekt, jako když bys přišla když přijdou malé děti zvenku, tak jsou takový ty růžovolící. Tohle je paletka stínu Natasha Denona, kterou už mám 3 roky, to byla úplně první, kterou jsem si kdy koupila.
s růžovejma a takovýma červánkovýma stínama, už jste taky u mě určitě viděli. Vždycky, když někam letím, tak někdy si je vezmu a vidíte, že vždycky ty stíny, některé z těch nevydrží prostě letadlo, kdy oni práskají s těma kuframa. Takže v rychlosti zase první ten matnej růžovej, potom ten jemně rumělkovej, víc, jak bych to řekla, lesklej, ten nejtmavší potom do těch mějších víček, to je v zásadě stejný, to už ode mě znáte, tadyhle takovej ten trošku lesklej na pohyblivé víčko. A já jsem si vlastně před těma dvouma rokama koupila na Maltě v Kiko Milano. To je kosmetika, která se nedá u nás koupit, tak u nich na Maltě je to americká kosmetika. Tady tu tušku ve fialové, takže místo hnědé a černé dávám dneska tady tu. Tak potom obědu samozřejmě ještě zase tím nejtmavším stínem, aby jsme zafixovali tu tušku, protože jinak by nám na tom líčku moc nevydržela, nebo nevydržela určitě celý den. Takže tady vidíte stínem, já tam ještě potom dávám tušku znova, takže to je ta kombinace furt dokola, tak aby to udělalo tu pevnou tmavou hranu. Tady si dávám takový ten projasňující tušku pod obočí. Natasha Denona konturku, která je velmi pěkná, je fakt takové krásné nude, béžové, konečně konturka, která mi sedla. Tak a řasenka, já musím říct, že tady mě někdo psal, že právě mě upozornil na tady tu řasenku Hero od Flormaruna z Riano.cz, to je úžasná řasenka, opravdu úžasná, ale protože jsem dostala informaci, že údajně už nebude, tak jsem si šla do Tety u nás koupit aspoň jednu a ještě si koupím minimálně jednu do Foroty, protože ta dělá prostě nádherný, silný, velký, černý řasy a hlavně to vůbec nespadne, takže bych řekla, že opravdu je ještě o jeden level lepší, než je řasenka Noute. Tak tady ukážu v rychlosti, jak jsem si upravila vlasy, který mám mytý asi tak 5 dní předem. Tou multifunkční kulmou, já říkám kleštěma, udělá se hezký objem, když člověk chce trošičku změnit ten účes. Nastříkala jsem velou na ochranu proti UVB, UVA a teplu, abych si nepoškodila, vždycky se ty vlasy i krásně lesknou. A jemně nacvakáte a udělá se s tím i pěkný objem. A potom vám ukážu šaty, který jsem si koupila a byla jsem strašně, strašně smutná, protože jsem prošla všechny možné online weby, Hyamco, St. Oliver, Reserve, Zaru, Mango, že bych si chtěla koupit nějaký nový letní věci, abych vám ukázala taky něco novýho. Ale byla jsem opravdu velmi zklamaná, protože buď to je to všechno v hrozných barvách, černý, šedý, tmavý, nebo z recyklovatelného polyesteru. A to prostě, jako já, mě to nedělá dobře, potím se v tom, já neříkám, že ty věci jsou škaredý, ba naopak, ale prostě nerada je nosím. Tohle to je jediná věc, která byla barevná, která jakž takž vypadá, je to z Reserved Kimono za 1390 Kč, krásné barvy. Je to sice trošičku jako župan, no nevadí. Já to, asi teď se to bude hodit na té dovolené, no a potom buď si to nechám jako hezký župan na doma, anebo to budu nosit prostě v létě na nějakou příležitost. A ty květy samozřejmě dělají trošičku větší postavu, vždycky to malinko rozšiřuje, ale ty barvy jsou tak krásný, ta tělová, vidíte, že lahodí k té mé teplé barvě kůže a ta fialková s tou růžovou, tu já mám ráda a tady je vidět prostě, jaký udělá objem jednak ta kulma a tady nastříkám na vlasy několikrát zmiňovaný Dry Texturizing Spray od Davines, který vám pomůže jednak od mastnoty u hlavy a udělá to krásný objem, takže kdo má jemný vlasy, může nastříkat a
ty vlasy potom vypadají velmi dobře. Tak jo, mějte se krásně, děkuju za sledování a budu se těšit zase příště za vámi. Mějte se.